tohle je něco. Podívejte, vcházíme do operačních sálů. Jo, tohle to prostě v Česku neuvidíte. Neuvidíte, protože projdeme. Oh, tak tohle je něco. Gynekologický křesla. Tady jsou prostě všude různý hračky těch dětí. Hele, vstup byl jinak poněkud trošku blbej, protože tady byl vysklený okno a byl to jediný vchod v celém areálu. Takže všude jsou střepy. Já jsem se i pořezal trochu, ale to, co teďka uvidíme, tak to se vyplatilo se pořezat. Jinak nacházíme se v dětském oddělení, takže teďka tady budou asi jenom dětské věci, předpokládám, ale dostaneme se i dál do té hlavní nemocnice, kde vlastně jsou i ty normální lůžka a operační sály. Jo, tady to je prostě to dětské oddělení. Je to teda fakticky obří nemocnice, tak snad se tady nestratíme. Tady vstupujeme do dětského oddělení a podívejte, tady už jsou prostě věci po těch dětech. Pamatujte si, že třeba před 8 lety tady ještě seděly děti. Ta nemocnice je zavřená 8 let teprve. Jo, a podívejte, co všechno tady prostě zůstalo z té nemocnice. Je to hustý. Je to hustý vidět. No jinak jsou tady nějaký různý magnetky nebo něco. A hele, podívejte, co je tady. Tady jsou prostě všude různý hračky těch dětí. Takže jako čumím, že tohle to tady zůstalo. Na druhou stranu, kdyby tohle bylo v Česku, tak už je to dávno rozkradený. V Česku už by to nevydrželo. Jdeme se podívat, co je tady dál vůbec. Hele, to je nějaká administrativní část. Doteďka tady jsou i nějaký spisy doktorů, co by tady asi úplně být neměly správně, ale zůstalo to tady prostě, no. Gotolie historie. Podívejte prostě, jsou ty přístroje prostě všechny možný. Možná by některé přístroje ještě fungovaly, je to teprve prostě 8 let opuštěný. Je vidět ale rozdíl mezi českým národem a polským. Kdyby tohle bylo v Česku, tak už je to dávno rozkradený a je to na bazaru. Ale tady? Tady to v Polsku prostě vydrží. Takže jde vidět, že prostě my jako Češi jsme trošku v tomhle horší. Gabinet zaběkový. No, omlouvám se za tu moji výslovnost, polsky moc neumím. Ale tam nějaký zajímavý přístroj. Se podívat, co je dál tady. Hele, tady je nějaká postel a koše. 25 sál. Oh, tak tohle je něco. Tak tohle je sakra něco. Ale víte, co je nejhorší? Ten inkubátor by furt mohl zachraňovat životy. A místo toho je prostě odkázaný tady a brzy si ho někdo určitě odveze, no. Jinak se mi hrozně líbí tady ty malby po té nemocnici. Ty jsou fakt jako nádherný. Ale do těch pokojů jíst nebudeme, jo, protože je možný, že tady jsou někde čidla totiž. Nebo takhle, spíš ty pokoje, co jsou zavřeny, nebudeme otvírat. Může tam být napojený čidlo právě na ten pokoj nějaký. Tak se jdeme podívat teda dolů teďka. Jo, ty seš tady dole v tom sklepě. Tak se jdem podívat na něj. Ten jsem viděl, ten je nádherný, ale. Je to, to už by tady v Česku nebylo. To jsem říkal, byl taky, Denny by to prodal na bazoši. Jinak tady další nějaký přístroj zajímavý. Ale smrdí to tady teda strašně. Tady podle mě nějaká plíseň nebo něco. Podívejte, záchod je v celku prostě, až na prkínko teda, no. Ale prostě je to v celku. Je to obří pludiště, to je obří budova, no tohle. Já to dám do jednoho videa. Tak, co máme tady? Hele, tady jsou nějaký kabinky a tady v tom jsou různý lehátka. A tady jsou dokonce klíče od místnosti, takže se možná můžeme něco otevřít.
teda tohle je bludiště. A tak zkusíme jít teda do hlavní části tady té nemocnice. Zkusíme vynechat administrativní část, protože tam bylo asi jenom kanceláře. A hlavně, kdybychom náhodou spustili čidlo, tak ať natočíme to hlavní pro vás. Hele, tak tohle. To je něco. Tady nějaká vzduchotechnika nebo něco. A tady jsme se snažili dostat a nešlo to. A teďka jsme normálně, reálně, tady v té nemocnici. My jsme se sem snažili dostat 3 hodiny. 3 hodiny nám to trvalo a přemýšleli jsme, jestli tady není nějaký normální vchod, než to rozbitý okno. 3 hodiny jsme tady chodili, hlavně ten areál je trošku hlídaný částečně. Takže jsme měli strach. Nakonec jsme po 3 hodinách se rozhodli vlíct tím otevřeným oknem, nebo rozbitým. Protože kdyby jsme se měli 8 hodin a nedostali se sem, nebyl bych moc šťastný. Jinak je tady s náma ještě jeden urbexer, kterého jsme potkali. Je to teda Polák, ale nějak se s ním domluvím anglicky. Takže jsme rádi, že jsme se s někým potkali. Je to super člověk a je to takový příjemný pocit tady být ještě s někým navíc. Jako no. Jinak se pojďte na jeho kanál, ten uvidíte na YouTube. Zapraším, bíjajče. Jinak tady pak máme nějaké zajímavé oddělení. Vůbec nevím, co to je. Bylo to, myslím, napsané na dveřích. Ale podívejte, jak to tady prostě všechno mohlo zůstat. Já to nechápu prostě. Je to prostě... Jde vidět, že prostě v Česku tohle nevydrží. A tady to prostě může vydržet 8 let bez problému. Poslední uklízečka tady byla před 8 lety. A ten mop už nechala takhle, když odešla naposledy. Ale je to jako fakt zajímavý pocit. To vidět, že před 8 lety to ještě někdo držel a už to nepotřebuje. Jinak jsme se i rozdělili v tom bludišti, takže doufám, že se pak najdeme. Hele, tady je starý vozík nějaký. Nevím, jestli to tady používal nějaký pacoš, ale asi jo. Tady je i nějaký lehátko. Tady jsou nějaký různý přístroje. Ale vůbec nevím, k čemu to sloužilo. Jo, já tady půlku věcí vidím fakt úplně poprvý. A to, co nevidím poprvé, tak nevím vůbec, k čemu slouží. Je teda škoda, že ty vozíky zůstaly tady, že ti pacienti si je nevzali sebou. Ale zase na druhou stranu, kdo ví, jak dneska ti lidi vůbec vypadají, jak fungují a jestli vůbec ještě žijí. Tady je hlavní vchod hnedka. My to ještě projdeme. Oh, tak tohle je něco. Gynekologický křesla. Tady je starý vozík. A tam je další starý vozík. Ale teda, je tady voda. Ale teda tohle, to je něco. To je něco. Jinak říkám, že kdyby se sem dostal Dennis TV Twix, tak to křeslo je první, co on asi odnese. Ale je to jako hustý. Je to hustý vidět prostě. A mám fakt zajímavý pocit tady, jako v tomhle místě a v celý téhle nemocnici. Tohle světlo, to je taky teda hodně zajímavý. Takový retro. Ale všude to teda hlavně klouže v tom sklepě. Jak je to tady vlhký a špinavý, tak už jsem málem dvakrát podklouzl. Tady asi nic nebude, co? Ne, to je prázdný. Musíme to tady nějak projít. Tady jsou nějaký skříňky. Tady je lehátko. To je nějaká postel, takže tady už asi nic zajímavého není úplně. Jsme hnedka k hlavnímu vchodu té nemocnice. A nejhorší na tom je, nesmí si nás nikdo tady všimnout. Nesmí si nás tady nikdo všimnout. Tak, rychle. Tak. Hele, tady je výtah. Rozbitý. Základ léčení. Tak to tady rychle proběhneme. To je něco. To je něco tady tohle.
To je nějaký přístroj, ale to je takovej, nevím, k čemu mohl být. Jenom rychle to teda proběhneme, kdyby náhodou tady po nás někdo měl jet, tam je nějaká hromada jenom. Je to patro je asi prázdný, ale chtěl jsem vám ukázat jednu věc. Tady naproti, kdyby jsme se dostali, tak je pitevna, jenže tam se nedostaneme, ta je zadělaná. A tady je to dětský oddělení, kde jsme byli. Takže jsme to pěkně obešli, tu nemocnici. Mně vemte si, že to není moc dlouho, co ten výtah jako naposledy jel. Tady máme další část toho patra. Tady jsou nějaký židličky. Tady asi někdo měl nějaký večerní pohovor podle rozmístění těch židliček. Co máme tady vůbec? Tady to vypadá zajímavě. Jako kdyby tady měl být operační sál. Ale možná se mýlím asi. Jo, tak tady asi nic. Vždycky, jak jsem mluvil o tom krematoriu, tak možná bylo tady venku. Možná jo. Ale nevím, no. Jinak tady ta část nemocnice, i když je hlavní, tak tady to první patro mně přijde, že je úplně prázdný teda. Ale budeme se vrátit teďka zpátky na... O, tak tohle. Tak tohle to je teda hustý. Vůbec nevím, co se tady mělo provádět. Ale podle těch lahviček asi něco s tekutinou bych řekl. Jestli z krví, těžko říct. Teď se musíme koukat venku, jestli náhodou tady někdo nevlezl, protože tady můžou být různí sekuritáci, jo, takže od těch hodných až po ty zlý. Tady jsou jinak injekce. Tady výtah malinký, takový roztomilej. To je hezký. Tyhle skřínky jsme měli ve škole úplně jako nové, když jsem byl na základce, úplně jako nové. A tady je vidím chátrat, tyjo, to je teda smutný. Jinak jsou tady nějaký různý hračky, věcičky a vázy a takový. Jako je to zajímavý. Všechno má svoji zajímavou atmosféru. To je nějaká stará televize. Kdo ví, kdy naposledy byla spuštěna. No, každopádně. Jdeme se vrátit zpátky teda do té administrativní části, ale půjdeme tak tohle. Jsem nečekal, že tady najdu. Lidi, podívejte, co jsme našli. Podívejte, co jsme našli. To jsou prostě rentgenové snímky. Já zkusím tenhle, ten možná bude vidět líp. Podívejte, tak to je hustý, to se fakt nečekal teda. To je hustý. Ale je zajímavý prostě držet něčí snímky, plic. Jinak jsou tam i napsaný jména, takže to nebudu úplně ukazovat. Každopádně, jako vidět to je určitě zajímavý. Jo, aha, a tady je slepá ulička. Tak to jsme se nikam moc nedostali. Tak se jdeme teda vrátit přes tu hlavní část nemocnice. Ještě než budeme pokračovat, tak vám chci poděkovat, že podporujete naši tvorbu v podobě finančních darů. Tvorba není jednoduchá a každá koruna se počítá. Moc děkujeme a jdeme pokračovat. Hádám, že tohle je asi boto nějaké zdravotní sestry. Co tady zůstala? Hele, tam vidím vzadu nějaký lůžko, tak se tam rychle podíváme. Jo, tady nějaký lůžko. Ale teda ten smrad, co tady je fakt jako nepříjemný. Ale samozřejmě člověk s tím musí počítat, když leze do nemocnice. No tady se radši nebudu zdržovat. Tam je hnedka hlavně funkční budova, takže tam se nechci úplně zdržovat. Hele, půjdeme dál a zjistíme, co tady je. Já se tady musím podívat, jestli tam náhodou nikdo není, protože
Není to úplně dobrý. Tak. Hlavně mám takovej strach, aby se mi někdo nevšiml. A nebo třeba nějaký čidlo, aby člověk nespustil. Nebo něco. Hele, chirurgické oddělení. Fuj, mám teda takovej zvláštní pocit. Jak jsem prolízal u toho výtahu, tak tam něco prasklo. Jsem se chvilku říkal, jestli to náhodou nebo čidlo nebo něco, jakože jenom cvaklo. Snad ne. Snad ne. Hele, tady takový to lehátko. Hele, ale ten měl teda nejhezčí pokoj, teda se musí nechat. Ale teda být na tomhle lehátku bych nechtěl. Fakt nechtěl. To je mi zas líto těch lidí. Jenže já nevím prostě, do jaké místnosti mám líst. První, protože všechny jsou prostě zajímavý. Ale tady nějaký operační sál sice ne, ale asi tady byl další ležák. A tím pádem teda tady musí být uprostřed doktoři teda, asi. A tady musí ležet ti, co byly nejvíc asi jakoby vážně poranění, nebo prostě tady byly nemocní, no. A jinak podívejte, vcházíme do operačních sálů. Operační sály tady jsou. Zákaz vstupu, ale pro mě to neplatí. Mám tady takovej nejzajímavější pocit. A mám ten pocit. Ten pocit mám opravdu správně. Tohle je něco. Tady je starý lehátko, ale tohle stojí. Lidi, tohle je hustý. Jak říkám, já jsem prostě uchylák tady na tohle. Já prostě miluju ty operační světla a k tomu prostě lehátko. To je prostě krutý. Jo, tohle prostě v Česku neuvidíte. Neuvidíte, protože by to tam hnedka někdo ukradl. Tady máme hnedka druhý operační sál. Ten je teda poněkud děsivější, protože si myslím, že tohle byl asi horší sále, jakože se tady děli asi horší případy. Jo, hlavně podívejte. Tu dneška jsou tam nějaký zbytky něčeho, no trošku to tam plesnivý vevnitř. Jo, ale podívejte, lehátko tady dnes zůstalo. Je to prostě nádhera. Je nejdera škoda těch světel, no co už tady nejsou. Tady je pak jinak vozík a na něm jsou nějaký, no dobře, soška někoho, ale tady jsou i nějaký nástroje, které se prostě používaly, no. Jen by mě teda zajímalo, kdo poslední tady byl operován, protože na tomhle lehátku ležet v takovém operačním sále a ještě když do vás září dvě velký světla, není příjemný pocit. A ještě když před vás přivezou tady tenhle starý vozík, prostě. Musí to být hodně nepříjemný pocit tady. A jsem rád, že tady ležet nebudu snad teda. Fakt je to tady silná atmosféra. Jdeme na půdu. Tady je teda poslední patro té nemocnice, předpokládám, takže tady už asi bude to nejzajímavější, co jsme neviděli na jiných místech. Oh. Podle toho, jak se tady vrže, tak tam asi dál nepůjdu. Jo, tak tady ta střecha je teda hodně vajzlu. To řeknu teda na rovinu. Jo, pojď, tady jsou prostě různý přístroje. Asi fakt starý přístroje, které už neměly využití, nebo prostě je chtěli schovat a prostě je dali semka, no. Hele, podívejte. Tady je zase nějaký starý přístroj. Podívejte. To je fakt jako neskutečný. Tady je starý vozíček. A tady, tak tohle je úplně už hustý. Stará protéza.
No doufám, že tady nenajdeme někoho, kdo tu protézu fakt jako potřebuje. Ale jako toto vidět, to je hustý. Snad mě nezazlíte, že jsem si tyhle věci dal k fotce, snad mě to nezazlíte. Jo, já vím, že se nemám manipulovat s těma věcma, ale tohle mě snad nezazlíte na tu dobrou fotku. No, my se jdem podívat každopádně ještě na zbytek. A další křížek. Tady je obří přístroj a za ním jsou všude křesla kolečkový. To je hustý. Já nechápu, jak to tady do dneška mohlo zůstat prostě. Wow. By mě jinak zajímalo, jak tady tohle to fungovalo asi. Ale s tím už asi nikdo jen tak nemanipuluje v dnešní době, protože tohle už asi hodně zastaralý. Jinak díval jsem se, všude jsou nějaký léky po zemi. Nevím teda, k čemu ty léky jsou, ale jsou tady všude. Tady je další starý vozík, tentokrát bez kolečka. Hele, ale víte, co je zajímavý? Tady jsou zase další vánoční ozdoby a tam byl vyzdobený ten stromeček. Je možný, že to zavřeli možná někdy na Vánoce nebo na Silvestra. Co je toto? Je přístroj. Je to možný, že to zavřeli na Vánoce teda. Jinak tady se dívám, tady je to nějaký zazděný, takže tady bylo asi schodiště a už není. Tady se nachází starý vozík. Ale teda tenhle vidím poprvý. Tenhle model fakt vidím poprvý. Tohle jsem fakt v životě neviděl, takovýhle vozíček. Nevím, jestli se dá s ním ještě hýbat. No, dá se s ním hýbat ještě. Tady je kus nějakého inkubátoru. Řekl bych, že tohle měl být inkubátor. Tady jsou pak různý nějaký přístroje a nějaký kazety k tomu, nebo nějaký disky. Já to nechápu, jak to tady prostě všechno zůstalo do dneška. Mám teda pocit, že se propadnu každou chvilku, ale a tady je další vozík. A tady zůstaly i světla další. Wow. Další vozík. Tady už se nacházíme zpátky u výtahu. Další takový vozík. Hele, podíváme se rychle semka. Jinak jsme ještě furt na půdě teda, jo, ale už je to ta část té půdy, která fungovala pro ty pacienty. Hej, ty vozíky, to je prostě... Tenhle je teda hodně zajímavý. Ten je hodně zajímavý. Ten jsem teda neviděl nikdy. Tyhle vidím všude, jo, to jsou takový ty zastaralý vozíky. Ale tam je Vondra s Pepou. A jinak podívejte, co jsme našli ještě tady v té obytné části půdy. Podívejte. Starý protézy, nebo patřilo to minimálně k protéze. Tohle na sobě měli nedávno ještě lidi. No jinak ještě další opera, to snímek plic. A jinak zbytek místnosti už jsou teda jenom nějaký administrativy, takže tady už asi nic. Odcházíme rychle teda z té nemocnice, odejdeme teda východem, kudy jsme přišli, ať si nás nikdo nevšimne a případně nepřijdem o video, ale musíme teda tady tíhan s tím vlíst. Děkujeme, že jste tohle video viděli a vidíme se u dalšího videa. Doufám, že se vám video líbilo. Určitě nezapomeňte dát pozitivní ohlas, aby jsme viděli, že má tahle tvorba smysl. Určitě také nezapomeňte sledovat moje sociální sítě pro více obsahu a informací. Děkujeme za zhlédnutí a uvidíme se zase příště u dalšího videa.